A teď tedy přistoupíme ke křtu knihy Stroužek vykoušek od autora Jana Opatřila. Tak. Takže si pak dáme spolu, že? Dámy a pánové, je to tady Jakub Wagner a Honza Opatřil a nová kniha Stroužek vykoušek do vašich knihoven. A poprosím potlesk, ať provází na cestu životem tuto novou knihu. Tak a děkuju moc i vám.